Takže dobré pojednání, přátelé, kolegyně, kolegové. Jednou vás tu vítám, poprosím, že by tam někdo zavřel dveře. Děkuju. Dnes bych rád ukončil ten výklad letního semestru, protože samozřejmě to téma bychom mohli táhnout dobrovolně dlouho, ale mě hodně záleží na tom, abyste si z něho také co možná něco pamatovali. A tak každý rok před koncem, ten předposlední přednášku, děláme takové shrnutí, takovou jakousi kdysi opáčku. A poslední hodina je samozřejmě tedy ten oblíbený test. Takže bych dneska rád tu látku vyložil, co zbývá. Takže to na příště tady bude si příště musím být někde v cizině, takže mě zastoupí kolega Skripník a probere s vámi to, co je z toho kurzu nebo vlastně důležité. To je důležité hlavně pro ty, kteří se chystají psát ten test. Takže tak. No a dnes bychom tedy měli mluvit o rozhovoru a tváři a případně o fenoménech, jako je čest a úcta, respekt. Jak už jsem říkal několikrát při různých příležitostech, když chceme studovat člověka z jeho, řekněme, kulturní nebo duchovní stránky, tak je vždycky užitečné začít jazykem. Jazyk je jednak něco, co se dá objektivovat, není to, jo, tak ta jazyková fakta se dají ukázat, není to tolik závislé na nějakých domněnkách. A zároveň se v jazyce podstatně projevuje spousta důležitých lidských rysů. Ostatně není náhoda, že jeden proč moderní filozofie, takzvaná filozofie jazyka, je dneska jeden z nejrozšířenějších, zejména v anglosaském světě, language philosophy, která dokonce jaksi celé filozofické zkoumání redukuje na zkoumání jazyka. To považuji za určitý omyl nebo za jakousi extravaganci, ale rozumím tomu, proč tomu tak je. Protože na jedné straně jazyk je ta rovina, kde většinu těch lidských fenoménů můžeme vidět, zachytit a také a samozřejmě přemýšlet a mluvit o nich můžeme vždycky jenom v jazyce. Takže ten jazyk jaksi hodně určuje, spoluurčuje to, jak myslíme, co si představujeme, čemu rozumíme, čemu nerozumíme a tak dále a tak dále. Už když jsme mluvili o jazyku a řeči jako takovém, jsme mluvili o jazykových osobách. No, připomenu, že v češtině nebo v většině v indoevropských jazycích většinou rozlišujeme tři gramatické osoby, první, druhou a třetí, přičemž to určení první, druhá, třetí osoba je jako spíš mechanické a moc toho o nich neříká. A dokonce jaksi je nepřesné v tom, že minimálně třetí osoba nemusí být žádná osoba. Tou třetí osobou může jakýkoliv předmět, o kterém se mluví. Tak snad jen ta první osoba je vždycky osoba, ale už ta druhá jako někdy ano, někdy ne. Takže jaksi přesnější je to rozlišení, které používali staří indičtí a řečtí gramatici, kteří mluví o tom, kdo mluví, ke komu mluví a o čem mluví. A moderně se proto používají termíny, které bohužel se snadno pletou, takže a to je adresant, adresát a referenc. Ale snadno se to splete, je to, že ve francouzštině to dává smysl, v češtině moc ne, a tak se to snadno plete. Ale to, kdo mluví, ke komu mluví a o čem mluví, to je jasné i v češtině a neplete se to. Jakoby logickým začátkem vždycky je nějaký mluvčí. Vždycky se musí začít tím, že někdo promluví. Někdo řekne nějakou,
nějaké tvrzení, nějaký soud, nějakou větu. A tenhle ten, kdo mluví, je v jazyce vždycky v té první osobě. A sám sebe označuje jako já. A tím, takže, a teď ovšem to já, jako když sedíme někde pohromadě a mluvíme, tak tím já je každý, kdo mluví. Jo? To není vlastnost určitého člověka z té skupiny. Samozřejmě se stává, že jsou skupiny, kde mluví jenom jeden. Ale v principu může být tím já každý. Takže to já není označení nějakého člověka, nebož určité role, kterou ten člověk v řeči zaujímá, totiž to, že se na někoho obrací. A ten, samozřejmě, je tak, ta paradoxnost toho já vystoupí, když nesedíme pohromadě. Když někam voláte, někomu voláte a tam to zvedne třeba malé dítě, ptáte se, kdo tam je, tak ono řekne já. Což samozřejmě, kdybychom seděli kolem stolu, tak to úplně stačí, ale po telefonu to není naprosto v ničem. Když se ještě zeptáte, kde seš, tak řekne tady. Tak to ukazuje, že tyhle ty označení vlastně jsou jaksi, že to jsou spíš jakási charakteristiky, které se nevážou k žádnému určitému místu a k osobě. Ten, kdo mluví, obvykle potřebuje někoho, ke komu se obrátí. Tedy potřebuje nějaké ty. To za normálních okolností je to druhý člověk. Stává se ovšem, že člověk mluví, jako oslovuje zvíře, že oslovuje i nějakou věc. A konec konců se může stát i to, že oslovuje sám sebe. To se dřív vnímalo jako určité podivinství. Dneska díky mobilním telefonům a takovým těm telefonům za ucho jsme zvyklí na to, že člověk jde po ulici a mluví sám k sobě. Ale on ve skutečnosti mluví s manželkou, která je doví kde, že ne. Ale vypadá to, jako by mluvil sám k sobě. To, že člověk může mluvit s nějakou věcí nebo s nějakým zvířetem, je, jak si ukazuje, že člověk vlastně, že ta řeč není jenom nějaké sdělování. Když člověk nadává na nějakou, už mu něco nedaří a člověk praští vozem nějakým nástrojem a říká tracený kleště, tak nemyslí, že by ty kleště to jako přijali, to sdělení. Že? On se tím vlastně mluví sám k sobě, sám před sebou dává najevo tu zlost, kterou má na něco. A ta řeč, kdy člověk mluví sám k sobě, je, jak si odráží ten podivuhodný fenomén, že člověk může i svou pozornost obrátit sám k sobě, jak si ve fenoménu, kterému říkáme reflexe. Člověk může se učinit sám sebe předmětem svého přemýšlení, zkoumání, poznávání a tak dále. A pro člověka je tahle schopnost neobyčejně důležitá. To je jedna z těch, které pravděpodobně jiní živočichové nemají. A přitom je jaksi základem mnoha lidských funkcí. Základem lidské, například třeba lidské mravnosti, o kterých člověk se umí podívat na své vlastní jednání. Není to v tom, že vidí, co dělají špatně ti ostatní, ale že je schopen nahlédnout, co dělá špatně on sám. A tohle velmi pravděpodobně, podobně jako v jednodušším případě, člověk je schopen na sebe, když něco někomu vytýká, tak je schopen si to jakoby zkontrolovat sám na sobě. Člověk by měl vědět, že když někomu vyčítá, že
synovým, že se dlouho nemyl, tak by se asi měl sám také umít, nebo něco takového. Že jsou takové věci, které, o kterých se ani nemusí mluvit. Ale to, že člověk sám sebe může učinit předmětem pozornosti a nějakého zkoumání nebo řeči, se pak vede k tomu, že pro sebe sama musí mít nějaké označení. A tohle označení se, my proto většinou používáme to české slovo osoba, které je sice není příliš staré, není příliš dávného data, nicméně je velice výstižné. A jak si vychází z toho spojení o sobě, tedy člověk o sobě je tou osobou. Bez toho svého odkudu. V jiných jazycích, které mají v evropské jazyky většinu pro, že už jsme si řekli, pro osobu přebírají latinské persona, které má velmi zvláštní etymologii, myslím, že jsme už o tom tady mluvili, původně znamená masku, ale protože je tak jakoby obsahově nevýrazné to slovo persona, tak se ve filozofii velmi často místo toho spodstatňuje zájmem já. Tak znáte asi, že v angličtině se říká the I, jako filozofický termín. Němci říkají das ich, le moi ve francouzštině. To jsou všechno spodstatňová zájmena, která nahrazují ten výraz osoby. A ještě se někdy vede jaksi taková dělící linie mezi tím, že máme i v češtině máme ten rozdíl mezi mne a sebe. No tak to, co se vztahuje k mé osobě, můžu se někdy označit jako mne, mě a tak dále, a jindy sebe, sobě a tak dále. Že to má nějaká gramatická pravidla, kdy se to má používat. Studenti s tím často zápasí. Jedna z takových velmi častých chyb gramatických je právě zaměňování toho mne a sebe. Jo, že mladí lidé nechápou, jaká je logika toho použití. V každém případě tyhle ty dvě varianty tohoto mne a sebe také volají po tom, aby si člověk všiml, v čem je tady rozdíl. Tak, když budu někde stát v tlačenici a někdo řekne pane, tak můžu říct, že myslel jste mě. Ale když toho sebe používáme tehdy, když tím aktérem té akce jsem si já sám, že vidím sebe v zrcadle, nebo něco takové. Nemohu říct, vidím mne v zrcadle. To hned vidíte, že to neříká Čech, že to je nějaká, tomu nerozumí, tomu rozdíl. Je to mne a sebe, jakoby dvojí varianta, jak mohu označit to, co se vztahuje k mé osobě. Docela zajímavé téma tvoří, když už jsme u těch osob, tak ještě stojí za to si všimnout, že máme takzvané množné číslo. A množné číslo to už vůbec nejsou osoby. To je jakási taková docela podivná věc, která je k tomu přifařena. Jako kdyby to množné číslo, tedy to, co označujeme zájmenem mě nebo na nás, je vždycky nějaká skupina lidí, která může mít různý charakter. Jsou taková my, která jsou, řekněme, jakoby daná od přírody. Můžeme říct, my holohlaví třeba, nebo my zrzaví. To je, jaká to dává smysl, podobně můžeme říct, my muži, nebo my ženy. To jsou vlastně jakési danosti, které nás obvykle necítíme žádnou zvláštní jaksi pospolitost třeba právě zrzavých nebo hololavých.
ale můžeme si ji představit a je to něco, s čím můžeme nějak manipulovat, pracovat. Opakem takového daného my je my, řekněme, příležitostné. Když sedím ve svém pracovně a mám tam studenta, kterého zkouším, a teď třetí osoba vstoupí do dveří, tak samozřejmě řeknu, počkejte chvilku, venku, my tady povídáme, nebo zkoušíme, nebo něco takové. To my tady vzniklo jako nahodile, že? Kdyby tam nikdo nepřišel, to žádný my nevznikne. Vznikne proto, že je potřeba označit nás dva vůči někomu třetímu. Vlastně nejzajímavější jsou taková my, která mají nějakou trvalost, která nejsou právě takhle nahodila. Je zajímavé sledovat, jak taková my mohou vznikat, když se někdo začne hádat s řidičem v tramvaji, tak a chvíli to trvá, tak se lidi začnou přidávat na jednu a na druhou stranu a vznikají takové dvě politické strany. Jedna říká, vyhoďte toho chlapa, a druhá říká, jeďte dál, jo, třeba, nebo něco takové. Tak to je, takhle vznikají taková jakoby my, jako jakési partikulární zájmy nebo stanoviska. No a tam pak je také zajímavé, že samozřejmě skupina lidí těžko může mluvit. Skupina lidí nemůže jako něco říct. Podle mě každý řekl něco jiného. Hleda, když se secvičí jako pěvecký sbor nebo recitační sbor, tak mohou kolektivně něco říkat, recitovat. Ale za normálních okolností skupina lidí nemůže mluvit. Musí za ní mluvit někdo. A teď jsou jaksi zásadní, velmi důležitý společenský rozdíl v tom, zda ta skupina má nějakého, jestli se téhle funkce někdo chopí jaksi svévolně, jo, když právě třeba je nějaká taková ta hádka v tramvaji, tak někdo začne křičet, my už chceme jet dál, a neptá se těch druhých, jestli s tím souhlasí, ale celkem správně předpokládá, že takových tam bude víc a stane se jejich mluvčím. Ale tohle je tedy, to je takové jakoby, ale jaksi velký význam společenský a právní mají případy, kdy ta skupina skutečně si toho mluvčího vytvoří. Ta skupina si nějakým postupem ustanoví svého mluvčího. To je docela důležitá věc, protože velmi často se vznik nějaké autority skupinové připisuje jenom jaksi moci nebo dokonce násilí. Jako kdyby ten mluvčí nejdřív tu skupinu musel zmasírovat. Ale ve skutečnosti je to dáno už tím, že kdykoliv se nějaká skupina něco říct nebo dokonce udělat, potřebuje k tomu nějakého mluvčího, který za to také ponese zodpovědnost. Neboť, co si budeme povídat, to mě je zásadně velmi nezodpovědné. Jo, to jako, když je nějaká manifestace, tak můžou lidi po ulici a křičet, my nechceme to a ono. A když se někoho zeptáte, jestli to nechce, tak může říct, já ne, proč, ale my. Ta kolektivní identita často člověka jakoby zbavuje té potřeby přemýšlet o tom, jestli to chce nebo nechce, prostě přidá se k té skupině a něco zastává, nějaký názor zastává. To, jak se ten mluvčí ustanoví a tak dále, určuje také, co ta skupina může znamenat. Když si většinu představujeme, že se ten mluvčí zvolí. Jsou případy, kdy ten mluvčí vznikne jakoby sám od sebe, protože začne tu skupinu dávat dohromady, jako jakýsi líder.
Může se stát, že ten mluvčí se určuje losem, to ve starých dobách bylo velmi oblíbené. A jakmile se tohle stane, tak už to není jenom skupina, ale může se z toho stát něco jako právnická osoba, to je subjekt, který může vstupovat do právních vztahů. Může na sebe brát nějaké povinnosti, může si osobovat nějaká práva, nebo může si se domáhat nějakých práv a tak dále. A může na sebe brát také závazky, a to tak, že ten mluvčí něco třeba podepíše. Je? Tak tím prostředkem, jak se tohle dělá, je především podpis, kterým ten oprávněný mluvčí říká, že to a to je názor celé té skupiny. Už jsem tady možná zmínil, ale připomenu to ještě jednou. Když se řekne první, druhá, třetí osoba, a když se to učíte třeba v cizím jazyce, jakoby časovat, že to sloveso, tak to vypadá jako čistě mechanická záležitost. Dělám se připojil nějaké koncovky a zdá se, jako kdyby první, druhá, třetí osoba vlastně říkala to též, jenom o jiných lidech. Ale to někdy tak může být, ale jsou případy, kdy mezi tím, co říkám v první, druhé a třetí osobě, je zatraceně velký rozdíl. Rád uvádím jako příklad sloveso krást. Když se řekne, že řeknete oni kradou, tak je to taková běžná zdvořilostní fráze, kterou používáme 10x za týden. A zvlášť v Česku je to taková, jako neříká to vůbec nic. Ale kdybyste někomu řekli, ty kradeš, tak buď je to legrace, anebo je to na facky. To je docela, jako, to je poměrně vzácné, aby člověk někomu druhému řekl, ty kradeš. Na rozdíl od toho, on krade nebo oni kradou, které je velmi běžné. No a kdyby člověk měl říct, já kradu, tak to už jako, to už člověk musí zpozornit, protože to buď znamená, že ten člověk jako, jak se mu strašně rozsvítilo a udělal velký jaksi obrat, anebo si dělal legraci. Za normálních okolností to by to člověk nic takového neříká. Takže ty gramatické osoby mohou také velmi silně jaksi ovlivnit semantický obsah toho, co se v té osobě říká. Do téhle souvislosti patří také oslovení. Když lidé spolu někde jsou, tak se nějak oslovují. Někdy se tomu můžeme vyhnout, ale určitá jakási minimální míra toho, té formy oslovení tam vždycky zůstane. Tak v češtině používáme dvě, a to je tykání a vykání. Můžeme druhému člověku buď říkat ty, anebo můžeme říkat vy. Ve starší češtině se používalo také takovéto oni, ta třetí osoba množného čísla. To vy je jakási zdvořilostní modifikace, že tak jako gramaticky a logicky bych měl vlastně, když mluvím k jednomu člověku, a bych měl říkat ty. A přece je fůra případů, kdy to neudělám, protože s tím druhým nejsem dostatečně jaksi familiární nebo blízký, abych si mohl dovolit mu tykat. A tak mu řeknu vy, říkám, pane, pojďte, nebo jděte, nebo a tak dále. A to je tak rozšířené, že to v každém jazyce něco takového existuje. Takže zřejmě jaksi je to prostředek, kterým rozlišujeme jakousi společenskou vzdálenost mezi sebou a tím, koho oslovujeme.
existují prý jazyky, já ty jazyky neznám, takže to nemohu z vlastní zkušenosti potvrdit, ale říká se, že některé například indonéské jazyky mají dokonce, jakoby používají jiná slovesa, když člověk mluví se sobě rovním, nebo s někým, kdo je vyšší společenské kategorie, tak se vlastně používají jiná slovesa, jako součást té oslovovací zdvořilosti. A že tady jaksi dochází k jakési inflaci té zdvořilosti, to je taky zřejmé, protože to oslovení vy vlastně znamená úctu, ale dnes můžete běžně říct, vy jste pěkný vůbec, jo? Což jistě není výraz úcty a přece tu formu toho množného čísla dodržuje. To němčina používá to oni, jo, to zí, které už vlastně, a už vlastně ten mluvčí ani necítí, že je to jakási metafora, je to běžně význam je rovnou tenhle ten. V některých jazycích došlo až takové kuriozní posunu toho oslovení. Když jste se učili španělsky, tak ve španělštině to zdvořilé oslovení je usted, to znamená vy, ale je to jako komprimovaná, stažená forma oslovení vaše milosti, ve sramerset. Z toho se jako rychlý řeči se stane usted, které se pak osamostatní jako vy, ačkoliv původně znamená vaše milosti, ale nikdo už to v něm dnes neslyší. A s tím také souvisí to, že když člověka oslovujeme, tak jsou kultury, které v tím nedělají velké štráchy, ale jsou jiné kultury, kterým oslovit jenom člověka jako zájmenem připadá jako kdyby neúplné. A tak cítíme často potřebu k tomu přidat nějaké označení. To je v češtině třeba pane nebo paní. Tak to je, což zase je vlastně jako velmi, velmi úctivé oslovení, které říká, že ten dotyčný je můj nadřízený, nebo je můj, já ho mám poslouchat, nebo něco takového, že to pán nebo paní. To. No a k tomu se přidává spousta v některých kulturách a zvykem teď jako využít všech možných titulatur a nevím co, všechno se jak si dá k tomu jménu ještě přišít, takže se třeba musí říkat pane doktore nebo paní doktorko, no někdy z toho vznikají docela legrační situace, ale v češtině to moc jinak nejde, že? V češtině jako, a jsou lidé, kteří když jim ten titul neřeknete správně, tak se jich to trošku přece jenom dotkne. Už to dneska není tak silné, jako to bývalo kdysi, ale pořád je to jakýsi, může to být, může to člověka dotknout, když mu místo, když je profesor a vy mu řeknete docent. Jo, tak docent má 2 hvězdičky, profesor má 3 hvězdičky a malér je tady. Nevím, jak to dnes funguje na vojně, ale musím si představit, že to bude podobné, že tam si ty z klasické ruské literatury známe to, že každý státní zaměstnanec si připisuje za jméno číslici, číslo, které znamená, do které hodnostní třídy patří. Takže když se podepisuje, tak napíše Ivanov, třeba 7. Ale to není 7. jako panovník, nejbrž Ivanov, který patří do 7. hodnostní třídy. Tak jako by se důstojník podepisoval, že je poručík nebo kapitán. K tomu s tím tím teď souvisí to, čemu lingvisté říkali pragmatika nebo pragmalingvistika. To se nás také týká.
to je vlastně odvětví lingvistiky, které se zabývá tím, proč vlastně mluvíme, čeho chceme dosáhnout, proč vůbec otvíráme pusu. Že? A ta pragmalingvistika dneska rozlišuje celou řadu různých variant toho oslovení nebo té výpovědi podle toho, co ano, ale já se omezím jen na čtyři, které jsou zajímavé z našeho hlediska. Za normálních okolností, když k vám mluvím, tak říkám něco, co řekněme vím a předpokládám, že vy to nevíte. Tomu se říká denotativní nebo konstatující výpověď. Když řeknu dvě a dvě jsou čtyři, tak to říkám někomu, však tím jednak jak si chlubím tím, že to vím, a zároveň předpokládám, že ten, komu to říkám, to neví. Proto, když bych vás potkal někde na ulici a řekl bych vám dvě a dvě jsou čtyři, tak si budete myslet, že jsem se zbláznil, protože to víte přece taky, že? Tohle je jakoby elementární forma řeči, ta denotativní nebo konstatující, která něco sděluje. A to může, to, co sděluje, může být, jak si může klást velký nárok na spolehlivost, anebo zase třeba menší, ale v každém případě něco tvrdí. A tedy se nějak dovolává něčeho, jako je pravda. Když řeknu, dnes je pondělí, tak říkám obsahem totéž, jako řekl, je pravda, že dnes je pondělí. To, že to je pravda, nemusím dodávat. Každá oznamovací nebo denotativní výpověď jak si předpokládá a nárokuje si, že to, co říkám, je pravda, že tomu můžeme věřit. To si člověk nemusí uvědomit a přitom je to nesmírně důležité. Protože jenom díky tomu může řeč plnit tu funkci, kterou plní. Totiž, že si tím něco řekneme. Kdybyste se potkali s někým, kdo jaksi nerozlišuje mezi, jestli dneska je pondělí nebo úterý, tak jistě nemá smysl se na to ptát. Kdyby vám nahodil a odpověděl jednou, že je pondělí a jednou, že je pátek, tak se mu nedá položit ani otázka. Každý, kdo se ptá, a to je ten druhý typ, o kterém chci mluvit, ta výpověď, která se ptá, ta předpokládá, že ten druhý něco ví, co já nevím, a že mi to řekne správně. Že to, co se o něj dovím, že s tím mohu počítat a mohu se na to spolehnout. Tak když se někdo zeptáte, kolik je hodin, tak samozřejmě předpokládáte, že vám to řekne správně. Kdybyste to nepředpokládali, jak se ho nebudete ptát. Samozřejmě, že tady už je, jaksi vzniká možnost nějakého předstírání. Tak tady je takové to, řekněme, bona fide předstírání, když někdo někoho zkouší. Ten zkoušející předstírá, že něco neví a tváří se, jako že ten student to ví. Ale ve skutečnosti lišák jeden to ví a čeká, jestli ten student to řekne správně nebo špatně. Ta otázka u zkoušky je trošku něco jiného, než když se ptáte, kudy se doma nádraží. Všimněte si, že tedy u těchto dvou typů je, když říkám, že dneska je pondělí, tak má smysl se ptát, jestli je to pravda, jestli to opravdu je. A u každé té denotativní výpovědi se to nějak dá více méně zjistit, nebo se k tomu dá přiblížit. Když to u otázky, to asi nemá smysl. Že? Když se zeptám, kolik je hodin, tak nemá smysl říct, jestli je to pravda, co říkám, nebo ne. Že? Já se prostě ptám, či tu pravdu předpokládám u toho druhého. Zvláštní, a teď jsou dvě
dvě, dva druhy řeči, které jsou méně časté a přece mají velký význam. Na první místě je to, čemu se v pragmatické věcnice říká preskriptivní výpověď. Výpověď, která něco předepisuje. Ta chce někoho přimět k tomu, aby něco udělal. Otevři dveře, zavři okno. Buďte tak laskav, zavřete okno. Může mít různou formu, pochopitelně. Může být jaksi zdvořilejší a jakoby ozdobnější, anebo přímočařejší, ale v každém případě vyjadřuje jakýsi trošku nesymetrický vztah mezi těmi dvěma. To, že když někdo, aby někdo mohl říct někomu jinému, jako zavře dveře, tak předpokládá, že jaksi má k němu nějaký autoritativní vztah, protože ten druhý mohl klidně říct a tak si je zavře sám nebo něco takového. Takže v té preskriptivní výpovědi něco takového, no, předpokládá nějaké postavení, autoritu nebo něco takového. A samozřejmě nemá velký smysl se ptát popravdě. To, když řeknu zavřete okno, není žádné, jestli je to pravda nebo není. Že preskripce je preskripce. Co je na té preskriptivní výpovědi zajímavé, je, že ty denotativní bychom mohli více méně stotožnit s tím, co znáte ze školy jako oznamovací věty. Když někomu něco sděluji, tak to zpravidla sděluji oznamovací větou. Ale a když se na něco ptám, tak je to nějaká tázací věta. U těch preskriptivních výpovědí je zajímavé, že se dají vyjádřit různými formami, to je všemi možnými. Vy můžete říct rozkazovací způsob, zavři okno. Můžete říct ale také, nezavřel byste okno. A nečekáte, že řeknete, mohl byste zavřít okno, tak nečekáte, že ten člověk řekne mohl. Ale očekáváte, že zavře okno. Že to není otázka, ačkoliv to tak vypadá. No a konečně ku podivu vlastně nejostřejší preskripce je oznamovací věta. Zítra půjdeš do školy. To je nejenom jaksi rozkaz, ale dokonce vyjadřuje, že jaksi o tom nebude žádná další diskuse. Že to, že zítra půjdeš do školy, je hotová věc. No a pak ještě se musím zmínit o jedné výpovědi, kterou vlastně ta pragmalingvistika začala celá. První, kde si lidé všimli, že jaksi ten jazyk není jenom prostředek nějakého sdělování, je právě to, čemu se tedy odborně říká performativní výpovědi. To znamená, to jsou výpovědi, proslovy, řeči, které sami něco způsobí. Jo, takže znáte je z pohádek. Když se řekne, a když ten hloupý Honza řekne, ať ta postel se mnou jede a postel se rozjede, tak to je performativní výpověď. V téhle podobě ji moc známe právě jenom z pohádek. Ale jsou situace, kdy lidé normálně používají. Když soudce řekne, odsuzuji vás na 3 roky v 2. cenové skupině, tak to není jenom oznámení. To je skutečně výpověď, která něco způsobila. Samozřejmě jenom v ústech soudce na správném místě a ve správném kontextu a tak dále. Když to řekne herec na scéně, tak se nic nestane. Ale když to řekne soudce v taláru, po součást nějakého řízení, tak to znamená, že nyní ten dotyčný se nejenom dozvídá, že půjde do basy, ale dokonce se to teprve teď jakoby stalo. Až donedávna
tam nic takového nebylo. Teď najednou musí robasy. Ta výpověď, to znamená, jedná se o výpovědi, které sami o sobě něco způsobí. Ačkoliv to vypadá trošku jako z pohádky, jako právě to kouzelnické slovo, tak se takových věcí je celá řada. Tak když správný člověk řekne, prohlašuje výstavu za zahájenou, tak je opravdu zahájena. Když ten správný člověk na správném místě řekne, jmenuji vás bakalářem, tak jste bakalář. A že se to jakoby doprovodí nějakým papírem, je druhá věc. Ale ten akt se děje prostě takovýmhle slovem nějakého oprávněného člověka. Dobře, takže bychom si mohli říct, že ty performativní výpovědi se týkají lidí v určitém postavení, které mají nějaké oprávnění zvláštní. Ale ani tak to není, protože každý z nás může takové performativní věci dělat. Například, když řekne zítra ve 3 hodiny u anděla. Když tohle řeknete a neděláte si legraci, tak jste si vytvořili jakousi povinnost, kterou jste až do té chvíle neměli. Až do té chvíle jste mohli vytrajit, kam jste chtěli. A teď ale jste se zavázali, že zítra ve 3 budete u anděla, a když to neuděláte, tak jak si můžete být, může vám to někdo vyčítat. Čili každá takováhle výpověď, kterou člověk něco slibuje, něco přiškne do budoucna, vytváří nějaký závazek, který by tu jinak nebyl. Velmi důležitý takový závazek je, že půjč mi 100, zítra ti ji vrátím. Tak to jsou 2 věci. Jedna věc je půjč mi 100, druhá věc je performativní výpověď, zítra ti ji vrátím. Ta věc, jak si tu věc respektuje i právo, to je něco, co platí. Takováhle, jak si ústní smlouva může také za určitých podmínek platit. Takže ta řeč není jenom výměna informací, ale může také vlastně vytvářet ty vztahy a může dokonce vytvářet závazky, které bychom jinak neměli. A tím v filozofii 20. století, tedy jmenovitě Ludwig Wittgenstein, objevil takové novou oblast zkoumání, které se říká řečové hry. My jsme tady o hře mluvili v souvislosti s lidskou svobodou, jako jakýmsi modelu, jak se svobodní lidé setkávají, spolupracují, soupeří a tak dále. A Wittgenstein si všiml, že když spolu mluvíme, tak tím vlastně hrajeme taky jakousi hru. Ona je symbolická, není to na první pohled vidět. Vypadá jako rozhovor. A přitom v mnoha rozhovorech vždycky ještě také o něco jde. Na rozdíl od partie šachů nebo karet, kde vlastně o nic nejde, tak rozhovor může být buď jenom takovéto popovídání, kde se rozejdeme a nic se nestane, ale může to být taky docela vážné jednání, kde se něco nakonec stane. A tohle právě v tomhle ohledu, tedy bychom můžeme rozlišit, jakési řečové hry, které jsou, řekněme, společenské, které se vedou vždycky s někým, ale velmi často nemají žádný zvláštní předmět. Jeden německý sociální vědec říká, že nereprodukují informace, ale reprodukují společenský vztah. Ti lidé si dávají najevo, že spolu mluví, že se uznávají a tak dále. A takovéhle to popovídání je něco, co lidské skupiny drží pohromadě. Jiná varianta říká, že
tahle ta společenská řeč reprodukuje solidaritu. Ona vytváří tu blízkost a to, že tedy k sobě nějak patříme, že si bychom si měli také v případě potřeby pomoct. Vedle toho bychom měli rozlišit takové řečové hry, které mají nějaký otevřený účel. To je případ, kdy jdete něco vyjednat. Když jdete na úřad, tak samozřejmě vás tam čeká obvykle nějaký rozhovor, ale není to tak, že si tam jdete popovídat, ale chcete dostat nějaké potvrzení, chcete dostat občanku nebo pas nebo něco takového. Tedy ty účelové hry se hrají s velmi specifickými partnery. Jo, to člověk nehraje většinou s manželkou, nýbrž právě s nějakým úředníkem, se šéfem a tak dále. A vždycky jako těžiště na tom předmětu, o co jde. A tady samozřejmě také, právě proto, že tou řečí si něčeho dosáhnu, tak se stává, že nastává jakési soupeření. No, lidé, jak si, že se mohou lidé jakoby přetahovat o to, kdo nějaký favor získá, kdo ho nezíská. Zvláštní druh takové řečové hry je diskuse. Není příliš rozšířená, ale je docela významná. Zejména v té, řekněme, intelektuální oblasti, protože je příležitostí, kdy mohou lidé jaksi vytvářet společné mínění. Ta diskuse může být s kýmkoliv, ale vždycky musí být o něčem. Musí se od začátku jasné, co bude předmětem. A ten, někdo ji může nějak otevřít na začátku, to znamená udělat jakýsi výkop, předestřít nějakou tezi nebo něco takového, ale následující ve skutečné diskusi, teď se ta řeč rozběhne a nikdo předem neví, kam se dostane. To je velká síla diskuse je v tom, že v ní vzniká něco, co tam nikdo z těch účastníků sám nepřinesl. Přijdete s nějakým názorem, míněním a tak dále, ale tím, že se začne kolem toho mluvit, tak se ta věc pozmění a vy toho třeba necháte, nebo naopak pochopíte, že to má být jinak a tak dále. A právě tohle, to, že ta diskuse je něco, co se nedá předem plánovat, se považuje za její ohromnou přednost a výhodu. A tak se nesejí, že na ní klade velký důraz, dokonce i ve školství právě. Pochopitelně, že aby se tohle mohlo fungovat, tak tam musí být spousta všelijakých předpokladů, nesamozřejmých. Jeden z nich je ten, že všichni ti lidé vědí, o čem bude řeč. Nemá smysl diskuse s lidmi, kteří vůbec nevědí, o co se jedná. Za druhé, každý člověk, který do té diskuse vstupuje, musí rozumět tomu, co to je argument, a musí být také ochoten ten argument přijmout. Když je opravdu podařená diskuse, tak tam vlastně lidé vstupují s jakýmsi odhodláním, že eventuálně mohou své názory změnit. Kdyby ho neměli, tak se ta diskuse obvykle nepodaří. Musí být tato ta principiální ochota případně změnit svůj názor. Podstatné je, že v té diskusi, když je to víc lidí, tak samozřejmě tam musí být mnohem víc toho naslouchání, než toho mluvení. Každý z těch účastníků musí být schopen poslouchat těch ostatních. Takový ideál dobré diskuse spočívá také v tom, že nezáleží na tom, co kdo řekl. Nezáleží na tom, kdo to řekl. Podívejte se někdy na to, jak vypadají diskuse v politické oblasti. Tam se právě tahle věc často jaksi přehlídne a tím se ta diskuse jenom jakoby předstírá.
ve skutečnosti je každému jasné, že když to řekne tamhle ten, tak my musíme být proti, ať řekne cokoliv. Tak tam pak samozřejmě k ničem takovému nemůže dojít. Tu myšlenku té diskuse, ta se často jak si odvolává na to slavné místo ze 7. listu Platonova, kde Platon vysvětluje, jak pracuje, co to je filozofický náhled. A přirovnává to k, jako říká, jako když se třou dřeva o sebe a na jednu z nich vyšlehne jiskra a plamen. Platon to sice říká o tření myšlenek v mé vlastní hlavě, v jedné hlavě, ale ta myšlenka se často přenáší právě na to, že když se sejde několik lidí v tom správném rozpoložení, tak se tam stává něco podobného. Že tím, jak ty myšlenky na sebe narážejí a nějak se ovlivňují, tak se najednou přijde na něco, co by nikdo z nich, z těch účastníků, sám nevymyslel, sám to tam nepřinesl. No a konečně ještě musím zmínit zvláštní případ rozhovoru ve dvou. Když spolu dva lidé mluví, tak nerodománě takový velice hluboký postřeh, že ve dvou se rodí vážnost. Když dva lidé spolu mluví, tak se jakoby chtě nechtě ten rozhovor začne být vážný. Je ve dvou není tak snadné, jak si musí dělat legraci, tak to je spíš vyhraženo tím větším zbrojem. V tom rozhovoru ve dvou máte jenom jeden protějšek, a nemáte žádné další účastníky. Je to mezi vámi dvěma. A tedy je tady, je tam samozřejmě se do toho hovoru intenzivně promítá vzájemný vztah. Je rozhovor ve dvou, je téměř vždycky poznamenán určitým citovým nábojem. V tom rozhovoru ve dvou člověk mluví a poslouchá někoho, ale zároveň také tuší, jak se ten druhý dívá na mě. Já mám jakýsi pohled na něho, ale tuším, že on se nějak dívá na mě. To může být strašně pěkný, když si ti lidé sednou, ale zároveň je také příležitost tomu, aby se jakoby zasekli a vlastně nebyli schopni nějaké komunikace. To je to, s čím se dnes a denně zabývají právě třeba psychologové. Těmi situacemi, kdy lidé nejsou schopni si něco rozumného říct, protože jak si sednou nebo jak vstoupou k sobě, tak už hned jsou v zajetí nějakých svých schémat a svých chutí nebo nechutí. Tak, a teď bych... ještě máme chviličku, opilima. A teď bych měl vlastně mluvit o fenoménu, který snad jsme si proto trošku připravili půdu. Mluvili jsme o tom, jak se ta osoba v té řeči vlastně utváří, jak vzniká, jak se formuje, jak se aktivuje. A v tom setkání tváří v tvář se také jako vzniká, formuje se to, čemu bychom říkali tvář. Asi jste si všimli, že máme v češtině takové zajímavé úsloví, které říká, že člověk může ztratit tvář. Ta tvář se tady chápe také jako, to není jenom ten vzhled, to je jakýsi postoj nebo jakási, kterou toho druhého vnímáme, a naopak sami se také takhle nějak prezentujeme tomu druhému. Když se řekne tvář, tak se tím
také předpokládá, že to je něco, čemu ti druzí prokazují určitý respekt. Že ten každý ten účastník, a aby byl účastníkem, musí být do jisté míry respektován. Nemůže to být tak, že všichni si řeknou, to je pitomec, toho nebudeme, ten jako kdyby to nebyl. Že? Takže právě v té situaci rozhovoru vystoupí každý ten účastník jako jakási tvář a předpokládá se, že má jakousi, má jakýsi respekt. Ten respekt ke druhému člověku prodělal v historii také velikou proměnu. Můžeme říct, tak jako u mnoha jiných lidských fenoménů, můžeme říct, že tady došlo k jakémusi v těch historických rozměrech staletí a tisíciletí, došlo k jakémusi posunu od, řekněme, cti, která se projevuje vnějšně, k jakési cti, kterou člověk, která vzniká, která se prezentuje v té reflexi, v té vlastní reflexi. Ta čest je něco, co se původně prokazuje někomu jinému. Prokazuje se to všelijakými poměrně nápadnými projevy, tak dodnes, když přijede nějaký panovník, tak mu vojáci vzdávají čest, poctu. Dělají se nějaké obřadné výkony, které mají dát najevo, že toho dotyčného, že mu prokazujeme nějakou čest. A že on na to má jakýsi nárok, který my uznáváme. Ta čest, bychom mohli říct, je nárok na nějakou úctu, která se mu prokazuje jako uznání jeho postavení, schopnosti, zásluh, majetku a tak dále. Tenhle původ je vidět, je skrytý už v tom pojmu cti, v tom slově, v češtině to čest. Slovo čest má společný kořen se slovesem číst. V ruštině je to učitivať, počítat s něčím, předpokládat něco, domnívat se něco, považovat za něco. Je to tedy něco, co se prokazuje druhému člověku jako uznání jeho postavení, schopností, majetku, zásluh a tak dále. Takovýhle nárok si ten člověk musí nějak získat. A získává se v těch archaických společnostech vždycky, upodivu, získává se zpravidla štědrostí. Ty staré společnosti, dokonce i české slovo bohatý, původně neznamená majetný, ale znamená štědrý. A ten člověk, který chce mít nějakou autoritu, se musí projevovat v tom, že rozdává. Už jsme tady mluvili o potlači a takovýchhle institucích, kde jaksi ten člověk, který se nárokuje to autoritativní postavení nějakou, a také tu čest, tak se k němu dostane tím, že předvede štědrost. A k tomu mohl být štědrý, musí být samozřejmě také bohatý, to s tím souvisí. Ale bohatý člověk, který není štědrý, žádné archaické společnosti se jaksi žádné cti nedočkal. Naopak byl považován za jakýsi omyl, jakýsi lidský omyl, lakomec. Tuhletu, i dnes máme takový, existují věci, kde se říká, že něco je čestná funkce.
To znamená, je to jakási činnost, která se neodměňuje, ale odměňuje se tím, že tomu člověku přináší nějakou čest. Tak by to mělo být. Samozřejmě ta jako hmatatelná stránka na tom celém je jenom ta, že za to nedostanete zaplacen. Ale ten předpoklad je, že když se řekne čestná funkce, tak se tím myslí, že to je něco, co toho člověka ctí, právě proto, že si za to nenechá zaplatit. Kdyby si nechá zaplatit, tak jsme si kvit. Tahle ta čest, kterou si člověk dělá nárok na úctu jiných, se v těch archaických společnostech také musela bránit, hájit. A právě proti té ztrátě tváře. A až do velmi nedávné doby takovým typickým příkladem, jak se brání ta čest, byl vždycky souboj. To je vlastně instituce velmi barbarská, nicméně až do 20. století se zejména v armádách pořád vyskytovala, že když jeden člověk druhého nějak urazil, tak ho ten uražený vyzval na souboj. Souboj měl nějaká pravidla, v různých dobách se dávala přednost tomu nebo onemu, ale vždycky společné bylo to, že oba dva byli vystaveni nebezpečí života. Princip toho souboje je, že oba dva riskují život. Přičemž, takže to nemá, to není jako kdyby ten uražený si na něj někde počkal za bukem a tam ho zmlátil nebo zastřelil. To musí být tak, že oba dva něco riskují a tím se tedy nedojde k žádnému jakoby vyrovnání. Ale oba dva dají najevo, že si něčeho váží víc než života. To je jako v jádru každého takového postoje těch jaksi archaických hrdinů, kteří se musí legitimovat tím, že dávají v sázku svůj život. To není jenom souboj, to je těch příležitostí je víc. A charakterizují právě tu vnějškovou čest. Ten člověk, když ho někdo urazí, když někdo něco řekne o něm, o jeho ženě, něco provede jeho ženě a tak dále, v takových situacích ten člověk jaksi brání svou čest tím, že někoho, že toho pachatele vyzve na souboj. To znamená, nedomáhá se nějaké spravedlnosti, ale chce tu čest obnovit tím, že a tím se právě jaksi brání tomu, aby se mohl říct, že ztratil tvář. Samozřejmě, že tahle instituce jaksi není pro žádnou uspořádanou společnost moc dobrá. Nikdo nerad vidí. A všechny moderní společnosti, které ty souboje zakazovaly a zakazují. Ale jak jsem řekl, až do určitě do první světové války, to mezi důstojníky armádními byla spíše samozřejmost. Ale teď právě v té řekněme v novověku, právě se začíná ta představa cti také měnit. Mění se v tom smyslu, že tu čest, kterou mi mají prokazovat ti ostatní a kterou je vidět, má nahradit jaksi čest, kterou vidím já sám, kterou mám sám před sebou ve vlastních očích. Jak si sám mohou odhadnout, jak dalece, jak si jsem dostal požadavku na to být čestný. A tohle, tak když se ta čest, tahle ta vnitřní čest se také na člověku nějak pozná, i když je možné ji předstírat a tak dále, jak už to tak u člověka bývá. A silně souvisí s tou schopností, už jsem tady je naznačil, toho přičítání.
je z toho, že si člověk sobě přičítá důsledky toho, co udělal nebo neudělal. Že to, když člověk něco provede nebo naopak něco zanedbá, takže je schopen si to přičítat. Bylo to, myslím, že jsem to tady vykládal na tom, jak když se děti doma perou a schodí z vázu na zem a ta váza se rozbije, tak malé děti řeknou, ono se to rozbilo. Když to dospělý člověk by měl být schopen říct, já jsem to rozbil. Tohle je, na tohle je založena ta cnost, řekněme, vnitřní, kterou není snadné nějak popsat. Je to jakési obvyklé jednání, habitus, které člověka nějak ctí, získává respekt, úctu a tak dále. A to nejenom sám před sebou, ale právě víme, že i ti druzí si nějak tohohle toho všimnou a jednají podle toho. A tomuhle se tady teď můžeme k té cti přiřadit ještě další pojem, který s ním velmi úzce souvisí, a to je pojem cnosti. Cnost je od ctíti, to je stejného, má stejný kořen. Myslí se tím právě jakési habituální jednání, které je člověku ke cti. Že bez velkého přemýšlení a bez velkého mudrování člověk většinou jedná správně, to je tak, že v očích těch ostatních si nějakou čest získává, nějaký respekt. Tím základem té cnosti byla od nejstarších dob samozřejmě ta nejdůležitější cnost válečníků, totiž statečnost. Někdy Platón mluví o zdatnosti, schopnosti něčet. Někomu se může zdát, že ta cnost spočívá jenom v tom, že člověk jaksi si stojí na svém. Ale tak tomu patrně není, i když i takovéhle věci se v té tradici najdou, protože to, co je pro člověka čestné, nemusí být jenom být pořád stejný, ale naopak umět jaksi si všimnout, když jsem udělal chybu. O takový rozbor cností se pokoušel Aristoteles velmi úporně, je celá jedna kniha Nikomachovy etiky je tomu věnovaná, a vytvořil takovou zvláštní teorii cnosti, která říká, že cnost je vždycky střep mezi dvěma neřestmi, mezi dvěma špatnými vlastnostmi, špatnými návyky. A ten klasický příklad třeba to, že štědrost je něco mezi lakomí. Štědrý je ten, kdo není ani lakomý, ani zase rozhazovačný. Statečný je není zbabělý, ale není také šílený. Tak se u Aristotela se snaží u všech cností, kterých viděl 15 tuším nebo kolik, ukázat, jak je to něco mezi. To ovšem neznamená, a od toho vzniká taková ta lidové moudrosti, to přešlo v té podobě jako zlatá střední cesta. Ten výrok, který z Aristotela není, a Aristoteles to takhle nemyslí. Rozhodně nemyslí to, že by ta cnost byl jakýsi průměr, že štědrý je napůl lakomý a napůl rozhazovačný. Ale je to jenom, že je to něco mezi, ale co do té své kvality, je to něco úplně jiného, nesrovnatelného. A je to něco, co vyniká, co není běžné, čeho si dokonce i druzí lidé mohou všimnout.
ta představa cnosti byla v Evropě velmi vlivná po dlouhé staletí. V 19. století se o nich začalo pochybovat a ve 20. století se o nich málo mluvilo. Teprve ke konci 20. století zase došlo k jakési renesanci a dneska vychází celá řada knih, které se právě věnují cnostem. Problém je v tom, že už u toho Aristotela a tím spíš u jeho pokračovatelů vidíte, jak v té potřebě to jakoby systematizovat nadělá takové chlívky. A ty chlívky nejsou moc přesvědčivé. Ta základní myšlenka té cnosti je srozumitelná a přitažlivá, ale jak mě začnete ty cnosti jakoby klasifikovat a číslovat, tak se z toho stává cosi papírového, neživotného. Ale myslím, že přesto si to téma cnosti je důležité i dnes a bude důležité i v budoucnosti. Významný švédsko-německý psycholog Erik Erikson na tom postavil své schéma lidského individuálního vývoje. Erikson mluví o tom, že každý člověk prochází jakýmisi 8 věky a každý ten věk má jakousi charakteristickou cnost. Kdybych to teďka jenom přečet, tak to moc smysl nemá. Stojí za to se na to podívat právě u Eriksona, jak chce ukázat, že vlastně člověk, že určité důležité schopnosti může mít člověk už velmi brzy, když to jiný musí jakoby dozrát. A ta představa toho těch následných věků člověka, myslím si, docela užitečná a jako někam vede. Mluvili jsme o cti a teď bychom měli se podívat na úctu nebo respekt. Ta úcta nerozumíme totéž, není totéž, co sláva, známost, popularita. Jsou lidé, kteří jsou slavní, ale kterým žádnou zvláštní úctu necítíme. Jsou lidé, kteří jsou známí a populární, ale jsou to jiní lidé než ti, ke kterým cítíme nějakou úctu. Ta úcta je vztah jaksi velmi osobní a platí nějakému člověku, osobě, nikoli v jeho výkonu. Takže můžeme jakoby vysoce hodnotit, když někdo skočí 2,50 m nebo kolik, ale důvodem pro úctu to patrně není. Úcta zároveň znamená, že k úctě patří také jakýsi odstup, jakási distanc mezi mnou a tím druhým, říká se úctivý odstup, a úcta se tedy vylučuje s nějakým třeba podlejzáním. Někomu podlejzat je určitě není úctivý vztah k tomu člověku. A jistě člověk si musí, jakoby, člověk by si měl jistým způsobem vážit sám sebe, aby dokázal takovou úctu projevit i někomu jinému. Jo, tam asi ta souvislost je dokonce obou stranou a patrně platí i naopak, že jenom člověk, který dokáže projevit respekt úctu druhému člověku, si ji může také sám zasloužit. Lidé, kteří se o tu úctu příliš derou, tak dále taky obvykle nezískají nebo si tím škodí. A opakem té úctě bychom mohli mluvit tak, jako jsme mluvili o té cnosti a cti, totiž něco, co je navenek, co se projevuje venčí, a něco, co člověk cítí, aniž by o tom mluvil, a jenom to jaksi nepřímo dává najevo ve svém osobním jednání. Tady se dostáváme k tomu obrácenému fenoménu, a to je fenomén viny, respektive studu. To jsou věci, které jaksi
To, že člověk může selhat a provinit se nějak, je evidentní, patří to člověku, je to jedna z jeho takových charakteristických rysů, kterého odlišují od jiných živočichů. A patrně souvisí u člověka právě s tou příčetností, totiž s tou schopností špatnost si připisovat sobě a ne ji schazovat na někoho jiného. A to je postoj k těm vlastním selháním, je něco, co je společensky nesmírně důležité. Jsou společnosti, které si zavedou, že člověk hlavně nesmí nikdy přiznat, žádné selhání přiznat. A když něco provede, musí to zapírat, zatloukat, zastírat. Jenomže právě tahleta jaksi nutkavá potřeba, to, co jsem, o čem jsem selhal, nebo kde jsem něco provedl, jako za každou cenu zastírat a zapírat, vede k tomu, že ty důsledky jsou ještě mnohem horší. Možná je to vidět v těch politických skandálech, které většinou začínají něčím, co konec konců nebylo tak hrozné. Když si vezmete ty slavné skandály, jako byl Nixon, tak to jsou tam na začátku jakási věc, kterou bychom konec konců mávli rukou, ale teprve tím, že ten člověk se ji snaží zastřít za každou cenu, tak nadělá jako mnohem horší věci. První Clintonova, ta by bylo něco, co bychom konec konců hodně přimlouřit oko, a když to skončí tím, že jaksi falešně přísahá před kongresem, tak tam už se nedá nic dělat. Takže právě ta schopnost jaksi se přiznat nebo přiznat se ke svým selháním a případně je jakoby vzít na sebe, je pro tu společnost dost důležitá, ale je třeba si připomenout, že je možná jenom tam, kde ta společnost je ochotná to přijmout. Když se ta společnost nastaví tak, že kdyby se ten viník přiznal, tak všichni řeknou, vidíte, on sám se k tomu přiznal, takže je to dvakrát darebák. Tohle je něco, co v moderních společnostech páchá velké škody, že vlastně ta veřejnost není ochotná tohle přijmout. Často i lidé mezi sebou mají problém s tím, když někdo něco provede, tak s ním dál jako nějak komunikovat. A přitom vlastně se bez toho nemůže žádný lidský vztah obejít. V každém lidském vztahu se vždycky stane, že to je v rodině, v lásce, v přátelství, všude se může stát, že někdo selže, něco provede a člověk se musí s tím umět nějak vyrovnat. A když se s tím vyrovná takovýmhle poctivým způsobem, tak jako se dokonce dá říct, že se ta věc jakoby spravila nebo napravila. To není tak, že ten člověk pořád zůstává tím, kdo něco provedl. To je jednoduše, že tak jednoduše můžeme, jo, je velký rozdíl mezi tím, jestli někdo říká, mám pravdu, anebo řekne, že měl si pravdu. Ten člověk za schopnost uznat, že jsem se mýlil a pravdu měl někdo jiný, je pro dobrý společenský život ve společnosti, ale zrovna tak v rodině nebo v přátelském okruhu strašně důležitá. No a tím už se dostáváme k těm fenoménům, o kterých se velmi těžko mluví, jako je dobrota, jako je krása nebo láska. Řeknu jenom takové malé rozlišení. Ty řečtina má pro lásku takové tři pojmy. To první, řekněme, je to, čemu se oni říkají eros, erotická láska. To znamená to, že člověk někoho druhého chce. Má ho rád v tom smyslu, že ho chce.
To je neobyčejně důležitá a jako krásná věc. Nicméně, jak si má svoji tragickou stránku a může být také předmětem konfliktu. Jo? Trojská válka vznikne kvůli erotickým vztahům. Druhý pojem, který se láska se také řekne agape, která znamená že se člověk o toho druhého člověka si dělá starosti, že o něj chce pečovat, že mu chce prospívat, že o něj má zájem a tak dále, ale primárně nejde o to, že by ho chtěl, ale že naopak se chce, snaží o něho dobro. No a konečně je láska jako charis, která znamená, že se člověk s tou druhou, řekněme, že se dá říct, jako že se ti dva lidé nebo se vzájemně jeden z druhého radují. Charis je od chairein, to znamená být veselý, být radovat se. A tak tohle nějak opisuje pole těch krásných a důležitých věcí, o kterých se ovšem dá těžko mluvit, a tak je necháme na domácí cvičení a poděkuji vám za pozornost a tímhletím tu přednášku skončím. Tak děkuji.